A zde dneska přivítáme paní Zadražovou, která vám řekne něco o knihovnách CZ. A zároveň bych vám chtěla poděkovat hlavně jménem paní Mazáčové, která se dnes nemohla dostavit, za to, že jste chodili na blog expertů, a doufáme obě, že to pro vás bylo přínosné a že se tu zase potkáme. A teď už předám slovo. Tak děkuji za uvítání, dobrý den, slyšíte mě dobře? Já mám tady tak mikrofon za uchem, tak kdyby náhodou, tak se hlašte. Já se jenom trošku představím asi na úvod, proč tady jsem já a není tady kolega Petr Žabička. Ten měl dneska nějaké celkem důležité jednání právě ohledně portálu v Praze, takže tam musel odjet a proto požádal mě, abych ho tady zastoupila. Tak snad vám to nebude vadit. Děkuju taky, že jste přišli, i když je venku teplo, je to vaše poslední přednáška, určitě se chystáte už na zkoušky. Říkal mi kolega, že je hokej, tak můžu se snažit, abych vás úplně nenudila a aby ta poslední přednáška byla takovou tečkou za tím vaším předmětem. Jinak něco na úvod o mně. Já tady mám napsanou Moravskou zemskou knihovnu, kde pracuju. Pracuju tam jenom 14 dní v měsíci, 14 dní v kuse a další 14 dní v měsíci v kuse pracuju v Národní lékařské knihovně v Praze, takže každý 14 dní přejíždím mezi Prahou a Brnem, mám dva poloviční úvazky a do toho si dodělávám doktorát v Praze na UJISKu. Jinak jsem absolventem KISKu, stejně jak vy, a 8 let jsem tady působila, před 2 lety jsem odešla, když skončily projekty, takže to prostředí je mi docela známé. A uvítala jsem nabídku letos v lednu, abych se mohla účastnit právě prací tady na portálu knihovny.cz. Já doufám, že už jste o něm aspoň trošinku něco slyšeli. Tak teďka jsem si vypla. To už je v pořádku. Že to pro vás není úplně nějaké jako cizí téma. My se snažíme už od října, kdy byl portál spuštěn, dělat mu trošinku propagaci. Zatím to jde hodně stuha, protože naší cílovou skupinu, jak asi tušíte, jsou všichni, v podstatě celá veřejnost, celá Česká republika, a dělat propagaci směrem ke všem je poměrně náročné. Takže lidi o tom ještě úplně asi moc neví o portále, my se snažíme teďka v té první vlně dělat propagaci hlavně vůči knihovnám a prosíme knihovny, aby propagovali portál u svých čtenářů a aby nějakým způsobem nám teda podpořili. Protože když se pak díváme na Google Analytics, na statistiky, tak ta návštěvnost tam pomalu stoupá, tak si říkáme, že to nějakým způsobem jde. Nicméně nemáme zase tolik peněz na to, aby jsme portál propagovali, tak prostě musíme volit různé cesty. Proto jsem tady možná dneska i já. Nechci vám portál nějakým způsobem propagovat, chci vám představit to, co umí, se zaměřením na knihovnické funkce. Nebudu mluvit úplně odborně o nějakých technických složitých věcech. V případě, že byste něčemu nerozuměli, chtěli jste se na cokoliv zeptat, klidně se zeptejte v průběhu, přerušte mě, můžeme se o tom pobavit. Tak, proč vůbec portál vznikl? Mám tady uvedeno, že chyběl nějaký jednoduchý nástroj pro čtenáře. Z toho už vyplývá to, co jsem říkala, že portál knihovny.cz není určen primárně knihovnám. Je určen široké veřejnosti. Knihovníci, které školíme, tak to někdy úplně nechápou a pořád nám vlastně říkají, že portál třeba úplně nepotřebují, že mají souborný katalog, jednotnou informační bránu a tak podobně, ale je důležité tam opravdu zdůraznit, že to není portál pro knihovníky, ale pro vás, pro veřejnost, prostě pro kohokoliv, od dětí, po důchodce, přes odbornou veřejnost, prostě každý si tam může najít to svoje. A ta hlavní myšlenka byla, abyste se prostě přihlásili do jednoho prostředí, knihovny.cz, a tam si vyhledali dokument, jaký potřebujete, úplně nějaké jako jednoduché platformě, která bude pro vás uživatelsky přívětivá. Na to se dělala různá testování, jak má ten portál vypadat, takže pomáhali s tím různé firmy, a vlastně vyšlo z toho to, že tam má být prostě ten jeden vyhledávací řádek, do kterého vy něco píšete jako uživatel a pak si ten dotaz nějakým způsobem upřesňujete. Samozřejmě portál je přístupný pořád 24 hodin, 7 dní v týdnu. V podstatě kromě toho, že vy tam získáte nějaký přehled o těch zdrojích, tak tam můžete nějakým způsobem pracovat se svými účty z knihoven, ve kterých jste přihlášeni. Ta myšlenka je, pořád stále trvá,
že do konce roku 2020 by tam měla být zapojena většina českých knihoven. Českých knihoven je přes 6 tisíc. Když se podíváte do adresáře, tak knihoven, které mají Siglu, je opravdu hodně. Já úplně nezdílím tadyhle tu vizi, že tam se podaří zapojit opravdu všechny knihovny. A v současné době na tom samozřejmě pracujeme, je to i mým úkolem, abych těm knihovnám vysvětlovala, proč je dobré se zapojit, proč je dobré tam být a proč vlastně by tam měl nějakým způsobem spolupracovat. Takže to je ta druhá rovina, prostě čtenář se tam může přihlásit, má tam svůj uživatelský účet podle toho, jakou knihovnou se hlásí a může tam nějakým způsobem spravovat svoje rezervace. Knihovna jako taková, knihovník se do toho portálu přihlásit jakoby knihovnou nemůže, vždycky se hlásí přes svůj uživatelský účet a nějakým způsobem tam prostě spravuje to, ty svoje výpůjčky a tak podobně. Ten portál nevznikal na zelené louce, než vůbec se do toho někdo pustil, tak jsme dělali poměrně takovou jako rozsáhlou rešerši obdobných portálů v zahraničí. A zjistili jsme, že nejblíže nám vlastně té myšlence mají různé portály, které se nachází většinou někde na severu Evropy, ve Skandinávii a tak podobně. Tady máte potom odkazy, kdybyste si ty portály chtěli proklikat, tak se můžete podívat. Já jsem vám tady vybrala jenom úvodní stránky třeba finského portálu, který se jmenuje Fina. Vypadá takhle podobně, je tam zase jeden ten úvodní řádek, ve kterém oni vyhledávají. Možná v tom Finsku se to liší tím, že se tam dají dohledat i různé artefakty, protože do toho projektu jsou zapojena muzea a archivy, což u nás tady zatím v České republice není. Dalším podobným portálem je potom švýcarský SwissBib, který zase vyhledává ty dokumenty v těch knihovnách. Zase se tam nějakým způsobem můžete přihlásit a prostě pracovat tam jako v databázi. Tady je potom vlastně bibliotek, to je dánská platforma a poslední, kterou jsem vám chtěla ukázat, je vlastně holandský taky bibliotek, něco podobného. Takže všechny tady ty portály mají tu myšlenku podobnou, chtějí sjednotit tu knižní produkci té své země na jedno místo, pod jednu střechu, prostě přístupnou všem hned a tady. Jak asi tušíte, tady ten projekt je docela jako velký, nebo když si to představíte, kolik knihoven se do toho zapojuje, je to, ty knihovny nejsou absolutně homogenní, jsou to malé městské knihovny, velké knihovny, národní knihovna, krajské knihovny a tak podobně, a všichni by tam chtěli být zapojeni, tak musel vzniknout nějaký systém řízení vůbec toho, jak to bude vypadat. Já jsem tady nachystala takovou vizualizaci, takový diagram, a už když se na to podíváte, tak asi tušíte, že to je poměrně takové manažersky náročné to vůbec uřídit, protože portál jako takový nemá jednoho člověka, který by byl ředitel portálu, to vůbec ne, ale je tam celá řada různých subjektů, které ten portál nějakým způsobem ovlivňují. Je tam nějaký řídící výbor, rada centrálního portálu, expertní tým, to jsou všechno vlastně nějaké malé skupinky lidí, které jsou složené buď z ředitelů těch knihoven, nebo ze zástupců těch zapojených knihoven, prostě z lidí, kteří do toho mají co mluvit a ti nějakým způsobem ten portál ovlivňují. Vidíte, že tam je zapojený i Zdruk, který vlastně třeba zařizuje přistupování těch nových knihoven a nějaké smlouvy a tak podobně. Je tam zahrnutá knihovna Akademie věd, která má zase na starosti takovou tu koordinaci, aby všechno fungovalo. A potom samozřejmě pro mě jakoby to nejdůležitější jsou ty tři knihovny v těch červených obdélničcích dole, což je Moravská zemská knihovna, kde vlastně funguje tým lidí, kteří ten portál programují. Je to Národní technická knihovna, která dělá obdobnou věc, a je to Městská knihovna Praha, která má na starosti propagaci a vzdělávání, školení a další tyhle ty věci. Takže když třeba byste se o to někdy zajímali, tak se setkáte s tím, že prostě tam je spoustu těch různorodých vlivů. Rada rozhodne toto, do toho mluví expertní tým, řídící, do toho zase ze spoda vlastně kolegové třeba z Národní technické knihovny něco vyvíjí a nějakým způsobem to spolu prostě nějak to funguje. Takže takhle je ten portál řízený.
Tady jsou takové základní milníky ve vývoji portálu. Portál vznikl na základě koncepce rozvoje knihoven, té předešlé, už v roce 2011 se tam tady o té myšlence psalo, v podstatě na popud ministerstva kultury, a začalo se na tom nějakým způsobem pracovat. Ta cesta byla poměrně dlouhá a hlavně důležitým takovým mezníkem tam bylo, že ač původní myšlenka byla, že ten portál bude programovat nějaká cizí firma, že se vypíše výběrové řízení, tak někdy v půlce v roce 2013-14 se tady o té myšlenky upustilo a rozhodlo se, že to bude programovat tým právě v Moravské zemské knihovně společně s Národní technickou knihovnou. Bylo to mimo jiné i na základě toho, jak dopadají podobné projekty typu OpenCard v Praze, kdy v podstatě někdo dodává nějaký systém a ten potom třeba nemusí úplně fungovat. A hlavně další věcí bylo to, že jsme chtěli, aby to programovali knihovníci pro knihovníky, pro jakoby, myslím, ten vnitřek toho portálu, aby to bylo prostě knihovnické. A hlavně taky cena, protože ta dodavatelská řešení byla strašně drahá a úplně by se to nevyplatilo. Takže bylo tedy rozhodnuto, že to bude programovat, bude vlastně vyvíjet Moravská zemská knihovna. Začaly se dělat různé ty UX analýzy a na podzim roku 2016, před půl rokem v říjnu, byl portál spuštěn. Portál je financován z peněz z VISKu, nejde to z peněz jednotlivých knihoven, takže my vlastně každý rok všechny ty instituce musí psát VISK a žádat o to financování prostřednictvím VISKu. To jenom pro představu, určitě už jste slyšeli o projektech VISK, tak část těch peněz, docela podstatná z VISKu, jde právě na financování toho portálu. Jinak, proč to bylo spuštěno už v říjnu? Bylo to zase z finančních důvodů, musela se vlastně dočerpat peníze VISKu a musel se ten portál spustit na základě i vlastně komunikace s ministerstvem kultury. V tomto roce vlastně portál už běží a v tuto chvíli jednáme o centrálním indexu a o meziknihovní výpůjční službě, které zatím v rámci portálu nefungují. Já vám potom ještě o nich řeknu víc, jakým způsobem tam budou tyto služby zahrnuty. Jinak další věcí, která byla klíčová, bylo, že využijeme nějaký open source systém, že se to bude vlastně dělat někde, aby jsme nemuseli nic platit za nějaký vývoj ještě toho systému. Takže v podstatě, jak jsem říkala, využili jsme, samozřejmě ten portál funguje na systému Viewfind, který určitě také jste o něm slyšeli, který je volně dostupný. A prostě snažili jsme se jít tadyhletou cestou toho open sourceového řešení. Proč v podstatě jsme šli cestou tady toho, jak jsem říkala, tak jsme nenašli do té doby ani žádný systém, který by byl jakoby podobný, který by uměl všechno to, co jsme od toho portálu chtěli, co jsme potřebovali, a prostě bylo to levnější. Hrála tam ta finanční situace docela velkou roli. Další takovou věcí bylo, že v tuto chvíli my víme, že se může připojit jakákoliv knihovna a nebude jí to vůbec nic stát. Z hlediska toho připojení samozřejmě. Ve chvíli, kdyby nám to programoval někdo úplně cizí, tak jsme byli i takové nabídky, že teda ano, někdo nám to naprogramuje, ale každá knihovna vlastně si bude muset koupit licenci. Na základě té licence se připojí do portálu. To se knihovnám nelíbilo. Asi tušíte, že finanční situace knihoven není úplně růžová, natož aby měli platit za něco, co vlastně ani jakoby nepotřebovali v tu chvíli, takže to řešení se nám prostě zdálo tohleto nejlepší. Zatím se ukazuje, že to je správná cesta, i proto, že tam se vlastně otevřela možnost spolupracovat s institucemi zahraničními, které využívají podobné nástroje, jako máme my, a můžeme se od nich nějakým způsobem inspirovat a oni zase od nás. Tady jsem si nachystala dva slajdy, takové jako docela zásadní, pro knihovníky a tím pádem i pro vás. Jaký je rozdíl oproti soubornému katalogu a jednotné informační bráně? To prostě se ptají knihovníci, když školíme, proč máme knihovny.cz, když máme souborný katalog a jednotnou informační bránu. Tak je to právě proto, že souborný katalog není vůbec primárně určen pro veřejnost a málo kdo do toho souborného katalogu chodí. Já nevím, jestli vy sami se tam třeba někdy díváte, možná v rámci nějakého předmětu, když po vás někdo něco chce, to stejné s jednotnou informační bránou.
Ale prostě to jsou zdroje, které jsou určitě důležité, ale nenahradí nikdy to přívětivé prostředí toho portálu, tak jak ho máme teďka. Takže proto vlastně nemůžu knihovníkům říct, portál knihovny.cz je ekvivalentem souborného katalogu. Kromě toho, souborný katalog, jak asi víte, tak tam vlastně knihovny můžou posílat svoje záznamy, ale ne všechny záznamy jsou přijaté, některé se vrací, protože nejsou kvalitní a tak podobně. Knihovny tam nedávají všechny svoje záznamy, na rozdíl od nás, kam je vlastně všechny posílají, takže vlastně ten portál knihovny.cz už tuto chvíli má mnohem víc záznamů, než má souborný katalog. Ale každopádně souborný katalog je strašně důležitý pro ten portál. Tušíte proč? Hned vám to řeknu, nikdo neví. Souborný katalog de facto, do něj je zapojeno strašně moc knihoven. Takže tam najdete vlastně dokumenty nebo informace o těch dokumentech i z knihoven, které zatím u nás zapojeny nejsou. Takže my samozřejmě souborný katalog indexujeme, vy se přes knihovny.cz dostanete i k těm záznamům, vlastně, co jsou v souborném katalogu, a proto je pro nás důležitý, protože v tuto chvíli, když je zapojeno, jsou zapojené desítky knihoven a v souborném katalogu jsou zapojeny stovky knihoven, tak je tam ten rozdíl markantní a prostě ty knihovny tam ty svoje údaje posílají. Takže to je vlastně situace, která se týká toho souborného katalogu. Tady potom vidíte, jak vypadá souborný katalog, určitě jste se tam někdy dívali. Souborný katalog nefunguje úplně jako Discovery systém, takže v něm není možné vyhledávat tak dobře, zase jako vyhledáváte na knihovnách. Funguje na systému Aleph, takže když vy si tam něco zadáte, tak je tam potom velmi nízká nebo velmi malá možnost nějakým způsobem ten dotaz zpřesňovat a pracovat s ním dál, což vlastně zase na portálu takhle není. Takže souborný katalog určitě je důležitý, ale nenahrazuje v žádném případě centrální portál knihoven. To stejné jednotná informační brána, nevím, jestli to tady můžu říct, není to žádná tajná informace, ale vlastně počítá se s tím, že jednotná informační brána v horizontu nějakých 2-3 let přestane fungovat tak, jak funguje, a v podstatě tenhle ten informační zdroj už nebudou moc knihovny využívat. Jinak samozřejmě ten rozdíl další, který tam je, určitě je to jedna ze státnicových otázek, se vás na to někdo bude ptát, jaký je rozdíl mezi Discovery a meta vyhledávači. Tak tady to je krásný příklad toho, jak funguje jednotná informační brána. Jednotná informační brána je meta vyhledávač, která v podstatě, když vy tam zadáte dotaz, tak až v tu chvíli vám začne ta jednotná informační brána indexovat vlastně ty zdroje, projíždět je a hledat tam to, co vy potřebujete najít. Takže to strašně dlouho trvá, můžou to být i minuty, a vlastně tímto způsobem funguje jednotná informační brána, kdežto portál knihovny.cz funguje jako Discovery, obdobně jako funguje vaše Discovery Muni.cz. To znamená, že tam zadáte ten dotaz a okamžitě vám vyjedou výsledky. Je to proto, že vlastně ty systémy Discovery indexují průběžně všechna ta data, stahují ty aktualizace a vlastně potom nemusí vysílat ten dotaz někam, pouze hledají v tom, co už mají zaindexováno. Jenom pro vaši představu, asi vás napadne, že pak se může stát to, že ty údaje nejsou úplně aktuální, protože ta indexace neprobíhá každou hodinu, u nás probíhá každý den nebo každou noc večer, v podstatě portál aktualizuje tu svoji databázi nebo ty své dokumenty, ty své data a stahuje si vlastně, pokud někomu přibyly knížky, pokud někdo něco vyřadil z fondu a tak podobně. Takže vlastně každý večer se to znovu zaktualizuje a pak zas přes ten den tam hledáte ty informace, které tam vlastně se nasypaly v noci. Je strašně malá pravděpodobnost, že byste zrovna hledali něco, co potřebujete, a zrovna tam vlastně ta aktualizace byla, protože těch dokumentů jsou tam opravdu miliony a rozhodně je to tedy pro vás rychlejší. Takže to jsem chtěla jenom říct, rozdíl mezi meta vyhledávačem a Discovery systémem, rozdíl mezi jednotnou informační bránou, souborným katalogem a knihovnami.cz. A samozřejmě to i v tom uživatelském prostředí, když se podíváte, jak vypadá jednotná informační brána,
pak vám ukážu, jak vypadají knihovny.cz, tak je tam jako vidět na první pohled, že toho uživatele asi spíš prostě se bude mu líbit pohybovat se na knihovnách.cz. Portál nabízí prohledávání desítek prostě fondů českých knihoven současně, těch zapojených samozřejmě. Jak už jsem říkala, my sklízíme všechna data z knihoven, takže jsou tam i data třeba z retrokatalogizací, ke kterým se dá potom obtížně trošinku dostat. Prostě je tam úplně všechno, co nám ta knihovna zapojená dá. A kromě toho zprostředkovává i ty služby těch knihoven. To znamená, že čtenář, který má účet třeba v Moravské zemské knihovně, tak už teďka, pokud někteří z vás máte průkazku do Moravské zemské knihovny a chodíte tam, tak se můžete na knihovny.cz přihlásit. Hlásíte se tam tak, že si vyberete tu instituci, pomocí teda, které chcete vstoupit a vyplníte tam přesně ty údaje, kterými se hlásíte do Moravské zemské knihovny. Je to jednoduché, vlastně není v tom žádný problém. V Brně zatím v tuto chvíli ze všech knihoven, které tady jsou, tak je zapojená pouze Moravská zemská knihovna. Byli bychom moc rádi, kdyby se zapojila Masarykova univerzita. Zatím to trošinku vázne, pořád se na něco čeká a v tuto chvíli Masarykova univerzita tady zapojená není, ale pevně doufáme, že bude jedna z prvních, které se připojí. Takže vy v Brně nemáte jakoby teďka tu možnost si propojovat ty účty z těch knihoven, na rozdíl třeba od Prahy, v Praze je zapojených asi 7 knihoven, takže pokud tam někdo třeba navštěvuje Národní knihovnu, Národní lékařskou knihovnu, knihovnu Akademie věd, tak si může na tom portále vlastně ty svoje účty propojit, sloučit a vidí tam v jednu chvíli, co má půjčeného ve všech knihovnách, co si rezervuje ve všech knihovnách, vidí tam svoje pokuty, vidí tam upomínky, prostě to, co jste zvyklí vidět na jednom účtu, tak museli byste se hlásit složitě třikrát, tak tady se hlásíte jenom jednou a potom tam už vyhledáváte přes ten váš účet. Samozřejmě se dá vyhledávat i přes účet, i přes bez toho, aniž byste se hlásili. Ty služby jsou potom trošinku omezené, nefunguje tam třeba tvorba oblíbených seznamů a nefungují tam další věci, ale jako to vyhledávání tam funguje i pro nepřihlášené uživatele. Jinak, co se týče elektronických zdrojů, tak elektronické informační zdroje, databáze, které ty instituce mají, v tuto chvíli do portálu zahrnuty nejsou. Je to z toho důvodu, že vlastně cena za využívání té databáze se odvíjí od toho, kolik ta instituce nahlásí, že má potenciálních čtenářů. A portál by musel říct, ano, my chceme tady mít databáze, ale potenciálních čtenářů je 10 milionů a to bychom se prostě nedoplatili. Takže v tuto chvíli tam žádné jakoby elektronické informační zdroje nejsou, nicméně plánujeme právě tento rok už v nejbližší době zařadit tam centrální index, pak vám řeknu vlastně, jaká bude výhoda toho indexu, takže se tam dostanete k těm článkům alespoň tady tím způsobem přes ten centrální index. Ale v tuhle tu chvíli prostě EIZ, tak jak jste zvyklí, když tady se díváte na Masarykově univerzitě, tak to prostě není možné, aby to tam bylo zařazené. Jaká jsou aktuální čísla těch dokumentů? Když se podíváte na úvodní stránku knihovny.cz, tak tam vždycky svítí číslo, kolik tam je dokumentů. V tuto chvíli je to přes 13 milionů. Na to, že tam je zapojený zatím necelých vlastně 20 nebo 20 knihoven, další se připojují, tak je docela úctyhodné číslo. Těch knihoven zapojených, jak jsem říkala, už je kolem 20. 11 teďka aktuálně se připravují na to zapojení, plus zapojeme další zdroje. Úplně typicky zapojeme bibliografie, které mají zájem, aby tam byly. Vlastně bibliografie vás informuje o článcích v časopisech. Asi tušíte, že někdo, když zpracovává bibliografii, tak je to náročná práce, protože ten člověk sedí, vlastně pročítá ten časopis, třeba z roku 1950, teďka budeme zapojovat českou národopisnou bibliografii, někde z Valašska, mají tam strašně moc prostě zdrojů, ke kterým byste se jinak nedostali. A tam opravdu jakoby ručně někdo ty zdroje indexuje, katalogizuje a potom ta data předá nám. Takže zase vlastně se dozvíte potom v portálu, že ten článek někde existuje, že je nějaký časopis, ve kterém vyšel a budete se ho moc vyžádat,
buď to přes MVSku nebo přes elektronické dodání dokumentů nebo přes VPK a tak podobně. Takže zapojeme bibliografie, teď se nám podařilo zapojit i zákony pro lidi a patenty, takže pokud někdo hledá nějaký plný text zákona nebo patentu, nemusíte už chodit jinam, můžete to vyhledat všechno přes portál. Teďka jsme tam zkoušeli hledat různé takové věci, jako jsou třeba vložky do bot nebo propisovací tuška, kdo na to má patent, kdo k tomu prostě tady něco řeší. A je to velmi dobře tam k nalezení, prostě dostanete plný text toho dokumentu. Chtěli jsme původně spolupracovat s ASPI, což je taková právnická databáze, ale nakonec prostě byly zvoleny ty zákony pro lidi. Takže to tam teďka nově je a ve fazetách si to krásně můžete najít a vyfiltrovat, kdyby někdo hledal. Jinak těch dokumentů, jako které jsme zaindexovali, je tam ve skutečnosti mnohem víc než 13 milionů, je tam asi 24 milionů různých dokumentů. Ale to číslo se vlastně jakoby smrskává a to je díky tomu, že na portálu probíhá vlastně deduplikace. Deduplikace, nevím, jestli jste se s tím pojmem setkali, je v podstatě komprese dat, během které se slučují stejné záznamy k sobě. Takže vy, když se tam potom vyhledáváte knížku Saturnin, který třeba vyšel v roce 2010, tak máte jistotu, že ta kniha je tam pouze jednou a vedle vidíte, v kolika a v kterých institucích se ta knížka nachází. To je ten správný příklad, pokud probíhá katalogizace tak, jak probíhá. Pokud ne, tak tam vidíte knihu Saturnin z roku 2010, tu stejnou, ale vidíte ji pod sebou prostě devětkrát. A vy víte, že to je stejná knížka, ale každá knihovna ji skatalogizovala jinak, proto se prostě ty záznamy nesloučily a je to tam špatně. Takže to jenom, abyste věděli, že ta deduplikace je docela důležitou věcí. Bohužel, nevím, jestli už tady z vás někdo pracuje v knihovně, nebo jestli jste se zajímali o katalogizaci, ukazuje se, že jako práce katalogizátorů je docela kreativní, protože asi tušíte, že se mají řídit pravidly, mají se řídit markovými poli a tak podobně, ale prostě někteří katalogizátoři nějakým způsobem si to upravují a katalogizují si ten dokument tak, jak sami uznají za vhodné. Což jako může fungovat do určité chvíle, v jejich knihovně to nevadí, v jejich systému, ale potom, když my ty data vlastně stáhneme k nám a chceme je sloučit s těmi ostatními, tak to nefunguje a ta data se nesloučí a my nemáme žádný nástroj na to, abychom to těm knihovnám nějakým způsobem vysvětlili. Řeknu vám teďka jenom příklad, kam může vést tady ta špatná nebo ignorování těch katalogizačních pravidel. Jedna menší knihovna z Vysočiny, která se chce zapojit vlastně do autoritního záznamu, který si od někud stáhnete z národních autorit, musíte ho použít přesně v tom termínu, v tom názvu tak, jak je, tak vlastně přidává autorkám, které jsou zahraniční, je to třeba Joan Rowlingová, autorka Harryho Pottera, oni si ji stáhnou jako Joan Rowling z národních autorit a protože se jim to jakoby nezdá, tak si to ová do té autority přidají. V tu chvíli samozřejmě v tom poli je něco jiného, než tam mají ostatní knihovny a ten záznam se nesloučí. Takže to je třeba jeden z problémů katalogizace. Další problém byl v Městské knihovně Praha, která zase do pole, kam se vepisuje datum vydání dokumentu, tak oni ve chvíli, když nevěděli, kdy byl ten dokument vydaný, tak tam napsali 4 nuly a nemá se tam psát nic. Co se stalo, jakmile jsme sklidili záznamy Městské knihovny Praha, tak jsme jenom měli 100 000 dokumentů, které nám na časové ose svítily, že vyšly v roce 0. Což bylo taky špatně, takže museli tohoto naštěstí šlo opravit. Jo, ale prostě je důležité ta deduplikace jedním jako s důležitou, prostě z nejdůležitější asi věc, aby ten portál fungoval tak, aby ty záznamy byly dobře. Některé knihovny teďka se trošinku možná začnou bát, že se odhalí ty jejich špatné záznamy, nicméně pokud je to něco takového hromadnějšího, my na to vždycky upozorňujeme, dá se to nějakým způsobem opravit a nikoho nikdo nepranýřuje a neříká mu, hele, ty jsi to měl špatně. Jinak u každého dokumentu si můžete rozkliknout markový záznam a vidíte přesně, jak má ten katalogizační záznam vypadat. Takže pokud vás to bude zajímat, můžete se podívat, když budete mít nějaký předmět na nějaké knihovnické standardy, tak tady je to moc dobře vidět.
Jak to může vůbec fungovat, to sklízení těch dat? Funguje to v rámci různých protokolů. Já to tady úplně technicky nebudu popisovat, protože já nejsem vůbec programátor. Jen vás tady chci upozornit na to, že prostě není to tak, že by někdo přišel a prostě sklidil všechna data z té cizí knihovny. Musí tam fungovat nějaká komunikace mezi námi a tou knihovnou. A jednou vlastně z těch vylepšení toho, co my nabízíme, jak už jsem říkala, je, že vy si tam můžete jako čtenář rezervovat knížky a v podstatě, když jste přihlášeni, tak vidíte, která kniha je dostupná, která je vypůjčená, která je nedostupná a můžete to v podstatě na základě toho tu svoji objednávku učinit. Proto, aby to takhle fungovalo, tak je potřeba, aby ten náš portál knihovny.cz komunikoval s tou cizí knihovnou v tu chvíli a stahoval od ní data aktuálně o tom, kde se nachází prostě ty dokumenty, o které vy máte zájem. Abyste viděli, jestli ten dokument je vypůjčený a tak podobně. Proto slouží protokol, který se jmenuje NCIP a tady o tom nás informuje. A vlastně ještě spolu s protokolem OAI PMH, který dělá podobnou věc, tak jsou to jako dvě základní věci, které ta knihovna musí mít, aby se do portálu mohla vůbec přihlásit. Takže to je jenom na ukázku toho, že to není úplně tak jednoduché a tady to vlastně se programuje a řeší a jsou s tím docela, je to jako docela taková už náročnější práce. Tady jsem dala slide, původně jsem ho nechtěla dávat, ale kolega Žabička, který tady měl být, by vám ho určitě vysvětlil, tak jsem ho tam nechala. Tady je slide, jak to vlastně technicky všechno funguje. Já jako nebudu to úplně jako celé komentovat, jenom vidíte, že nahoře nad vším úplně je ten katalog Viewfind, který v podstatě vy vidíte to rozhraní, které tam je a prostřednictvím něho si tam hledáte ty záznamy. Potom je tam nějaká ta databáze nebo ten SOLR, což je vlastně ten index, pomocí kterého, ve kterém se potom vyhledává a ještě pod tím je nějaký správce zdrojů, který právě sklízí ty záznamy, stahuje ta metadata, slučuje to a tak podobně. Do toho tam vstupují nějakým způsobem obálky knih, které stahujeme, pokud jsou. Do toho tam vstupují nějaká další prostě plné texty, které se stahují, národní autority a tak podobně. A v podstatě na konci, teda úplně nahoře, je ten uživatel, který přijde a nějakým způsobem tam vyhledává. Ještě tam vidíte tady potom, je tam nějaký systém PIVIC, který tam je nainstalovaný, aby nám sklízel vlastně ty statistiky, data a tak podobně. A je tam ještě nějaké rozhraní pro zprávu, které právě spravujeme v rámci Moravské zemské knihovny. Takže není to úplně jednoduché. Jinak, co se týká toho týmu, který je v Moravské zemské knihovně, tak je tam asi 13 lidí a z toho je, myslím, půlka z KISKu. Takže se vůbec nemusíte bát třeba toho, pokud jako vás baví trošinku programovat, pokud někdo to tady tomu rozumí a chtěl by to dělat, tak už teďka pořád vlastně hledáme lidi, programátory, kteří umí, nevím, s JavaScriptem, s PHP a tak podobně. Máme inzeráty vyvěšené u nás, tak pokud by se někdo cítil na to, že chce programovat portál knihoven, tak se určitě může přihlásit. Můžu vám říct, že potom platy tady těch lidí jsou trošinku zajímavější než platy standardních knihovníků. Protože dneska sehnat v Brně programátor je hodně náročné, tak to tak samozřejmě musí být. Tak to je jenom, kdyby někdo chtěl, nebo ho to zajímalo, tak prostě jako každý programátor je vítán. Tady je slide, které knihovny jsou zapojené v tuhletu chvíli, nebudu všechny vyjmenovávat, ale v podstatě se jedná o všechny krajské knihovny velké, Národní knihovna MZK a tak podobně, Městská knihovna Praha. Pak je tam pár menších knihoven, zejména Městská knihovna Ústí nad Orlicí a Městská knihovna v České Třebové. Ty přistoupily, protože mají systém KOHA a v podstatě jsme to na tom jakoby i nějakým způsobem testovali. A prostě jsou tam i jako ty knihovny. Není to jenom o tom, že tam jsou ty velké knihovny. Teď se třeba připojuje aktuálně Městská knihovna v Chodově, která má systém Tritius a vlastně bez problémů se můžou připojit. Já vám potom ještě řeknu možná o těch knihovních systémech, které jsou docela takovou bariérou pro to připojování se
a které nás trošinku trápí. Ale jinak tady máte přehled, jak jsem říkala, lékařská knihovna a tak podobně. Prostě všechny krajské knihovny v tuhletu chvíli tam zapojené jsou. Takže pokud máte účet v některé z těchto knihoven, můžete se do katalogu přihlásit a už tam využívat vlastně ten plný přístup. Jaké další zdroje, to už jsem tady trošinku říkala, že tam jsou různé ty bibliografie a tak podobně, zákony pro lidi, ANL, výběr článků, je tam centrální adresář knihoven, takže opravdu se snažíme, aby těch zdrojů tam bylo poměrně hodně. Jaké druhy dokumentů v portálu najdete? De facto všechny, které jsou v knihovnách. U každého dokumentu vždycky vidíte ikonku hezky, když je to audiokniha, tak tam jsou sluchátka a tak podobně. Takže je předem jasně vidět, jaký typ dokumentu hledáte. Kromě toho si to tam můžete krásně v těch fazetách nastavit, co chcete hledat za typ dokumentu. Teďka nedávno jsem se snažila najít nějaký takový jako prodejní argument vůči veřejnosti a dávala jsem i na Facebook knihoven.cz, kolik máme vlastně online plných textů přístupných i hned, i bez toho, aniž byste byli přihlášeni. A vlastně, když to vyberu v těch fazetách, vlastně si nastavím ty filtry na ty online dostupné dokumenty a zadám, že chci knihy, tak to číslo je přes 100 000 záznamů. Což si myslím, že jako 100 000 knih online, které si můžete vlastně k ním prokliknout, buď to stáhnout, nebo číst je online, tak je docela úctyhodné číslo. Samozřejmě jsou tam, nejsou to jako když dám ty knihy, tak nejsou to jenom beletrie, jsou to odborné knihy a tak podobně. Ale myslím si, že to je fajn. Hodně těch knížek je z Městské knihovny Praha, která vlastně má tu svoji e-knihovnu, která nám ty data dodává. Spousta knih je aktuálních, vlastně jsou tam vyřešena autorská práva. Takže pokud byste někdy v zimě po večerech neměli co dělat, chtěli si něco přečíst online, tak si určitě vyhledejte nějakou publikaci přes portál. Jak jsem říkala, tak už vlastně portál byl spuštěn na podzim 2016 a od té chvíle, kdy byl spuštěný na ostro, tak začala probíhat řada školení v knihovnách krajských. Já jsem sama jezdila, školili jsme vlastně, všechny krajské knihovny byly proškolené a tak podobně. A začali jsme narážet, samozřejmě, když se něco spustí, tak jsme začali narážet na spoustu nějakých jakoby nedořešených věcí, které ale intenzivně během toho půl roku, co portál běží, se snažíme řešit. Největší problém asi, který tam byl, tak byla relevance. Jako tušíte, že vyhledávat něco, když tam máte 13 milionů dokumentů a dáte si, že chcete vyhledat podle relevance, že opravdu jako je náročné ten algoritmus naprogramovat tak, aby vám prostě ty první záznamy dávaly to, co vy opravdu potřebujete. Takže se stávalo, že to prostě nefungovalo, že někdo si zadal, že chce najít knihu Cesta, a vyjelo mu to nějaké knížky, který napsal nějaký Čestě a jo, byla tam prostě diakritika. Jako nefungovalo to úplně, ono ještě dneska taky trošinku, i když se snažíme, tak tam občas jako něco najdete, ale už to není jako vinou toho portálu, spíš těch dat. Ale prostě ta relevance se hodně vylepšila. Takže na tom jsme pracovali, kolegové na tom pracují de facto pořád. Další věc je ta deduplikace, jak jsem vám říkala, tak ty záznamy se pořád zase taky se snažíme to nějakým způsobem dávat k sobě. Teďka se mě zrovna ptali předevčírem ve Zlíně, proč se to prostě neslučuje podle ISBN, že to je jako snadný identifikátor, který prostě je daný a jakmile tam dáme ISBN, tak musí nám vyjet všechny ty knihy. Bohužel to tak vůbec není, divili byste se, já jsem se taky divila, jak to ISBN je chybový identifikátor, už jenom proto, že prostě ty knihovny tam třeba se překlepnou, zadají ho tam špatně a v rámci, když potom děláme tu relevanci nebo tu deduplikaci, tak to ISBN je někdy až na 5., 6. místě, kdy na něj vlastně ten portál jakoby bere ohled. Jo. Takže vždycky na začátku je autor, název knihy a tak podobně a ISBNko je až někde zadu. Dokonce se nám teďka stalo, že tam je jakási učebnice matematiky pro první třídy a má shodné ISBN jako knížka o Adolfu Hitlerovi. Takže vy, když si to tam zadáte, tak prostě máte Adolf Hitler ještě špatně skatalogizovaná, takže tam je třikrát a dole je ta učebnice matematiky. Tak jako my jsme na to přišli náhodou, já jako neříkám, že na to přijde každý, kdo tohle to uvidí, ale prostě dějí se tam takovéhle věci, které jako někdy můžou být jako až někdy úsměvné, ale někdy taky ne.
Jinak jsme tam vlastně vylepšili to dotazování, hledání a odstranila se právě možnost, která tam byla na začátku a která se ukázala, že není úplně dobrý marketingový tah. Na začátku tam byla totiž možnost hlásit se i účtem třeba z univerzit, z Masarykovy univerzity. Jste se tam mohli přihlásit svým účem a sekundárním heslem. Já jsem tam se takhle normálně hlásila. Akorát, že samozřejmě jste neměli přístup k tomu vašemu, prostě nešlo to, že jo? Masarykova univerzita není zapojená, takže jediné, co jste získali, byla třeba možnost nějakým způsobem si tam tvořit seznamy oblíbené literatury, ale nedostali jste se k těm datům, takže jsme to zrušili, protože spousta studentů vlastně se obracela na nás, proč to tam je, když to nefunguje. Takže v tuhle chvíli se tam dá hlásit buď to účtem z knihovny, anebo teda přes sociální síť, ale zase musíte počítat s tím, že se nebudete moc online provádět ty výpůjčky. Takže to byly jenom takové kroky, které nás trošinku zbrzdily. Jinak je tam možnost zpětné vazby. Každá knihovna, která nám chce něco říct, jakože nám toho chtějí říct hodně, má tam formulář, může nám napsat a vlastně my ten jejich to zadání potom řešíme, komunikujeme s nimi a jsme tady vlastně pro ně a jsme rádi za každou zpětnou vazbu, i když nás upozorní na drobnosti, které se týkají překlepů v záznamech, se kterými my vlastně v tu chvíli jakoby nemůžeme nic úplně dělat, tak jsme rádi za všechno, co nám knihovny posílají. Co dalšího portál nabízí, tak je tam možnost nějaké anglické verze, kterou jsme tam zadali. Je to samozřejmě responzivní web, takže když se ho zobrazíte na tabletu, na mobilu, tak vypadá hezky. Je tam nějaké zabezpečení a bezpečnost uživatelských účtů. Možná jenom upozornění, třeba to se i hodně jako knihovníkům ze začátku nezdálo, my vůbec nestahujeme data vlastně těch uživatelů, osobní údaje, protože oni se hlásí přes tu bránu svojí knihovny a to se k nám žádným způsobem nedostane, takže my nesklízíme jako data o všech uživatelích, to vůbec tak není, takže nikdo se nemusí bát, že bychom si tam potom projížděli účty lidí a dívali se, kdo co má půjčeného a sledovali jeho historii a podle toho predikovali, jestli je potenciálně nebezpečný terorista nebo nevím co. Takže žádná taková data na portálu prostě nejsou. Funguje to jenom jedním směrem. Jinak úplně ještě ze začátku taková perlička. Portál vůbec nefungoval na prohlížeči na Exploreru, takže jakmile jsme se opustili na Exploreru, tak to vždycky padalo, zatuhlo se, tak na tom jsme taky zapracovali a v tuhle chvíli už to funguje na všech prohlížečích, není vůbec problém. Jaké problémy řeší portál vlastně z pohledu té knihovny? Proč vlastně ty knihovny by se měly zapojit? Tak už jsem to asi říkala, možnost propojení těch účtů a tak podobně. A další možnost je, že ta knihovna se může zviditelnit. Je to prostě propagace. Ve chvíli, kdy tam ta knihovna je, tak ona tam je hezky vidět a vlastně se sveze na té reklamě, kterou my nějakým způsobem děláme. Děláme různě medailonky těch knihoven, připravujeme, které jsou zapojené a tak podobně. Takže prostě pro nějakou malou knihovnu nebo menší to může být jako dobrý propagační zdroj. My samozřejmě i nějak podporujeme, děláme nějaké letáky, na co nám stačí peníze, nějaké záložky a tak podobně. Takže pokud nějaká knihovna chce být třeba první ve svém regionu, což třeba chtěla Městská knihovna Chodov, kde mají velmi jako progresivní vedení, tak oni si to teďka jako se budou připojení a budou na tom stavět zase to svoje. Přijďte k nám, jsme první knihovna, která je zapojená tady a tak podobně. Můžete spolupracovat s Krajskou knihovnou Karlovy Vary a jako staví se na tom tu svoji reklamu. Pro koho ten portál je užitečný? V podstatě my jsme teďka dělali s firmou Proof and Reason, nebo na tom pořád pracujeme, tak se dělaly takzvané persony. Určitě jste tady v designu služeb slyšeli o tvorbě person, kdy si vyberete teda nějaké typické uživatele toho vašeho portálu a potom jakoby přemýšlíte, proč pro ně ten portál je užitečný. Probíhalo to na základě nějakých rozhovorů už předtím a teďka jsme ty persony trošinky nějakým způsobem předělávali, ale v podstatě jako pracujeme i tady z toho hlediska, že nás zajímá, kdo může být ten náš typický uživatel. Ale je to opravdu jako strašně těžké, kdybyste tady někdy nahrazili předmětu na tvorbu person, tak jenom opravdu si představit, kdo je typický uživatel portálu knihovny.cz. Jako původně tam jsme měli nějaké persony typu mladý vědec, 39 let, sedí v Plzni a něco chce a tak podobně. Pak se ukázalo, že to úplně nefunguje. A teďka jsme ty persony trošinku
trošinku právě přepracovali i na základě toho, že třeba jezdíme školit a mluvíme s těmi lidmi. A třeba jednou z typických person může být ku podivu třeba senior, který má čas na ten portál chodit, může si tam něco vyhledávat, je aktivní, umí pracovat vlastně v online prostředí a baví ho to. A může si pak objíždět ty knihovny a prostě si tam ty zdroje nějakým způsobem dohledávat. Takže jako užitečný podle mě může být pro všechny, ale je to jako různé, když někdo přijde a chce tam najít prostě novinky, chce hledat beletry, která vyšla za poslední měsíc a týká se nějakého, nevím, upíru a tak podobně, a někdo tam přijde a hledá tam odborný článek na téma informační gramotnost, jo, tak opravdu se to takhle liší. A je to fakt docela těžké ty persony dělat pro takovýhle nástroj, který je vlastně pro všechny. Jinak samozřejmě cílem, který jako obecně daný, i Ministerstvo kultury podporuje v koncepci a tak podobně, tak je vzdělávání, větší návštěva knihoven, efektivnější využívání zdrojů a tak dále. Takže to jsou takové ty obecné věci, které vás asi napadnou. Jaká jsou rizika? Rizika jsou v tom, že těch zdrojů je tam opravdu hodně a že často ani knihovník není schopen tam pořádně vyhledávat. Až budete mít předmět, nebo jestli už jste absolvovali něco předmět na vyhledávání v databázích, tak to vlastně funguje obdobně. Jsou tam, můžete používat logické operátory, jsou tam proximitní operátory, je tam vyhledávání podle fazet, ale pak se stane, že přijde uživatel a řekne, já chci najít něco, co se jmenovalo katalog výstav, mělo to zelené desky a vyšlo to v roce 2015 v Ostravě nebo v Brně. Tak, a teďka vy máte nějaký dotaz, který jako byste pomocí toho nástroje měli snadno vyřešit, ale ukazuje se, aspoň když já jsem jezdila a školila, že v podstatě třeba knihovník z běžné městské knihovny není schopen ten dotaz úplně tam zadat tak, aby se dobral nějakých relevantních výsledků, protože třeba úplně neví, jak fungují ty operátory AND, OR, teďka do jakého pole to dát. Přitom my jsme se snažili to opravdu udělat jako velmi jednoduše, aby to bylo jasné. Ale prostě to vyhledávání je složité pro ty uživatele i pro ty knihovníky. Takže je potřeba s tím trošinku pracovat. Pro vás jako mladé studenty asi to, vy byste to tam našli hned, kdybych vám tady dala nějaký úkol, kdybychom tady měli workshop a něco jste vyhledávali. Ale opravdu jako docela s tím ty knihovníci bojují a nevíme zatím, jak s tím bojují uživatelé nebo nebojují. Tu zpětnou vazbu ještě úplně nemáme, ale je to jedno z rizik, kterého jsme si vědomi. Další rizika, která jsou, tak je samozřejmě nejednotná terminologie. Někdo říká rezervaci, rezervace, někdo má předrezervaci, někdo má nevím co. Knihovny jsou opravdu heterogenní a není jako tady nikdo, kdo by jim nařídil, používejte tyhle ty termíny. Takže s tím taky docela bojujeme, že potom ty knihovny se mezi sebou vůbec nedomluví. Plno knihoven vlastně nemá třeba úplně specifikované služby vlastní, nebo ten katalog, nebo nenabízí všechny služby. Takže jako je tam spoustu rizik, které ten portál má, ale které asi vždycky mít bude už z podstaty toho, že je tam tolik těch dokumentů. S čím bojujeme? To je slide, který jsem měla nachystaný, který jsem skopírovala, když jsme měli teďka seminář pro knihovny o meziknihovní výpůjční službě. A je takový trošku ne kontroverzní, ale mohl by být. Každopádně jako, myslím si, že je dobré jako neříkat vám, tady jsme mistři, prostě udělali jsme portál knihovny.cz, všichni si sedněte na zadek v uvozovkách, ale prostě říct, i s čím se potýkáme, prostě s čím bojujeme. Jak už jsem říkala, je to dosavadní nízká využívanost portálu. Prostě my se na tom, pracuje na tom strašně moc lidí, knihoven, a pak se díváte na ty Google Analytics a ta čísla jsou třeba stovky, ani ne těch uživatelů, kteří tam za den vlastně přijdou. Takže nám to přijde opravdu málo a snažíme se s tím něco dělat. Je to právě tím, že je tam malé povědomí u laické veřejnosti. Kdyby někoho z KISKu napadlo, jak tady s tím pracovat, jak udělat nějakou jako reklamu, propagaci, my se vůbec nebráníme tomu spolupráci se studenty. Naopak jsme i vypsali vlastně do vašich praxí a stáží, kdyby někdo chtěl přijít k nám do Moravské zemské knihovny s jakýmkoliv nápadem a prostě podpořit, vymyslet, jak víc prostě informovat o tom portále veřejnost. S tím, že samozřejmě na to nemáme moc peněz, de facto nic,
Ale jako ono se dá něco dělat i bez peněz. A jo, prostě může fungovat nějakým způsobem Facebook, snažím se o to, právě ty knihovny, ale jako opravdu tady je docela prostor pro další, aby to neleželo jenom na nás. Městská knihovna Praha tam taky něco, jako nějaké jako věci dělá, ale pořád prostě těch lidí tam tolik není, kolik bychom si představovali. Technicko-finanční bariéry při zapojování dalších knihoven, ty jsou v tom, že vlastně ta knihovna, když se chce zapojit, a představte si, že jste malá knihovna, někde, nevím, tady městská knihovna Svitavy třeba, chcete se zapojit, jste ředitel, ředitelka, a teďka tam ani nemáte třeba toho systémového knihovníka, protože máte katalog od firmy Lánius, máte Klávius a teďka úplně nevíte, jakým způsobem. A plno knihoven tohle to odradí, protože my od nich něco, jako oni se nemůžou připojit jen tak, tam jako na jejich straně musí proběhnout nějaké technické kroky, které jsou důležité. Takže spousta knihoven tady z toho má strach, i když my se jim snažíme víc vstříct, ale prostě ta bariéra toho tam je, anebo se bojí, že prostě se ukáže, že o tom nevědí nic a že prostě nějakým, že nejsou schopni nám dodat ty data. Ale jak říkám, tady to je bariéra, která je snadno odstranitelná, protože Moravská zemská knihovna je připravená tohleto řešit s nimi. Dalším problémem je právě, jak jsem říkala, nepochopení rozdílu mezi souborným katalogem, že ze začátku nám knihovny říkali, Ježíš, a k čemu to je, a proč, a vůbec, a my jako nic novýho nechcem. Takové to rigidní myšlení je tady docela znát, odmítání těch novinek. A my už tady fungujeme takhle 20 let a takhle nám to funguje a proč bychom to měli měnit a tak podobně. Neříkám, že to jsou všechny knihovny, ale občas jsme na to narazili. Nedodržování katalogizačních pravidel, to jsem vám už říkala, teďka jsou nová pravidla RDA, samozřejmě bereme i záznamy v AACR, to vůbec není problém, ale prostě někteří knihovníci ta pravidla nedodržují. Toto by se dalo vyřešit tak, že by tady byla katalogizace jakoby jednotná, kterou by dělali třeba dvě pověřené knihovny, ostatní knihovny by si ty záznamy stáhly. To je jako dobrá myšlenka, teď jsme o tom taky na jednom školení mluvili, že by to takhle vlastně šlo, třeba tak to funguje v tom Finsku. A tady je problém s tím, že Národní knihovna i my, Moravská zemská knihovna, které máme povinný výtisk, dostáváme tu knížku do ruky poměrně pozdě, protože my třeba beletrii neobjednáváme a čekáme, až nám ji pošle ten vydavatel. Takže tam ta doba, kdy ta kniha vyjde, může být třeba 3-4 měsíce, než se u nás objeví. A samozřejmě ty městské knihovny si ji nakoupí dřív a potřebují ten záznam, takže oni se ho vytvoří sami. Takže bohužel, a potom třeba častokrát jako ne úplně tak, jak by měli. A takže tady ta myšlenka, že bude katalogizovat jedna autorita nebo dvě knihovny prostě v České republice, zatím se úplně nedaří prosadit i taky z toho, že vám řeknou ty malé knihovny, no jo, ale tak tady bychom museli propustit katalogizátora, kdyby to takhle fungovalo a prostě neměl by tolik práce, no samozřejmě by neměl, ale zase třeba podle mě by tohoto bylo velmi jednoduché, že by tady byl jeden záznam, za který by ručili všichni, že je správný a s tím by se potom dál pracovalo nějakým způsobem. Nedocházelo by tady k těm zmatkům. Nedostatek kvalifikovaných programátorů, to jsem vám taky říkala, a nějaká obtížnější komunikace s dalšími subjekty, které se do toho zapojují, určitě je. A poslední věc je něco, co třeba mě osobně, teďka jako mluvím za sebe, je můj názor, a to je monopol firmy Lánius. Asi tušíte, že většina knihoven českých, vlastně jejich systémem je systém Klávius, eventuálně teďka nově Tritius, který vyvíjí firma Lánius. Je to dané. Historicky firma Lánius byla první, která začala vlastně, když byla tady ta elektronizace knihoven, tak měli první ten systém, začali objíždět ty knihovny, nabízeli ho a většina knihoven ten systém Klávius má. Co se stalo teďka? Zjistilo se, že knihovny, které mají vlastně systém Klávius, tak ten systém nemá v sobě obsažené ty protokoly, které potřebujeme, aby mohl vlastně s námi komunikovat. A firma Lánius, vlastně ač tohle to ví, tak neudělá to, že řekne, OK, dejte nám 5 milionů, my to všem těm malým knihovnám prostě naimplementujeme a ať se můžou připojit. To bohužel firma Lánius nedělá, ale po každé z těch malých knihoven chce, aby jim zaplatili za to navíc peníze, že jim tam dají ty protokoly a tak podobně. Samozřejmě není to otázka jako několik stovek, nějaká malá knihovna, která plus minus má, já nevím, 20-30 tisíc svazků, tak by musela zaplatit 50 tisíc firmě Lánius.
Z toho pramení zase to, že ty knihovny peníze nemají, město jim je nedá, oni si žádají do visku, visk jim ty peníze třeba dá a vlastně oni je všechny takhle hezky odevzdají firmě Lanius a firma Lanius jim za to teda něco naimplementuje, oni se můžou přihlásit k nám. Takže v podstatě jsou drženi jako rukojmí tady toho celého, jinak to v tuhle chvíli vyřešit nejde, nebo jde, samozřejmě je tady nový systém Koha, tady knihovna Křižovatce ho má, určitě jste o tom už taky slyšeli. Jsou tady jiné systémy, jako je Alef, jako je KPVin a tak podobně, které tady s tím problém nemají. Ale jako primárně to gro, já teďka jsem třeba měla jednání tady v knihovně na Veterině, ty by se strašně rádi připojili, ale bohužel mají Klavius, nemají peníze na nový systém a jsou jako v začarovaném kruhu. Připojit se nemůžou, protože prostě ten jejich systém s námi v tuhle tu chvíli nefunguje. Řešením je ano, přejít na vyšší verzi Klavia, což je Tritius, ale to jsou další peníze, ne všechny knihovny na to mají. Příští týden mají u nás v Moravské zemské knihovně jako velké takové jednání, kde firma Tritius, nebo vlastně my jsme měli teďka Tritius Solution, tak se bude představovat a bude nějakým způsobem jako jim říkat, zaplaťte si nás a tak podobně, ale fakt je to všechno financované z toho ministerstva kultury a těch peněz tam jde strašně moc jedné firmě. Jak to řešit, sama nevím, akorát se mi to nezdá úplně jakoby morální, protože vidím zájem těch knihoven, které se chtějí připojit a prostě finančně nemůžou si ten protokol do toho svého systému dokoupit. Takže to jsou věci, s kterými bojujeme. Tady jsou věci, které jsou vlastně teďka plánovány jako na takové rozšíření. Nevím, jestli znáte pojem centrální lokální index, to právě souvisí s těmi elektronickými informačními zdroji. Ten centrální index je vlastně databáze zahraničních článků, ve které vy můžete vyhledávat podobně, jak vyhledáváte tady v systému vašem Discovery Muni, ale s tím rozdílem, že se ne vždy dostanete k plným textům. Ale prostě indexuje to nějaké databáze, ke kterým se potom dostanete, minimálně se dozvíte o existenci toho dokumentu. A my teďka vlastně jsme vypsali výběrové řízení na dodavatele toho centrálního indexu a měl by tam být během léta implementovaný. Bude tam vlastně oddělené vyhledávání buď to v lokálních zdrojích nebo v tom centrálním indexu, nebude se to plést. Předpokládá se, že s centrálním indexem budou pracovat odborníci, studenti, že běžná veřejnost, babička, když půjde do knihovny nebo se tam bude něco hledat, že nebude hledat v angličtině v centrálním indexu, protože si chce půjčit vlastu javořickou, to určitě ne. Ale budou tam prostě ty články a bude tam i spousta plných textů, protože samozřejmě v rámci toho výběrového řízení určitě buď to vyhraje firma EBSCO, nebo to vyhraje firma Exlibris, takže tam bude buď to EBSCO Discovery System, nebo tam bude Samon a v podstatě nám možnost tady není. Ale jako dostanete se tam i k těm plným textům, pokud tam nějaké volně takhle přístupné budou. Takže to je docela velká věc, plus tam přibude dalších x desítek milionů záznamů samozřejmě, se kterými my budeme muset pracovat. Jak jsem říkala, teďka to půjde v nějakém testovacím režimu, ale je tam velký problém s tím, že my jsme placeni taky z peněz visku a tady ten centrální index, to stejné. My jsme na to museli napsat visk, dostali jsme ho, ale ten visk, ty peníze stačí na to, že to bude na půl rok a pak možná na další půl rok. A potom ve chvíli, kdy nedostaneme peníze na financování toho, tak to zase jako tam přestane fungovat, takže je to strašně složité prostě pořád žádat Ministerstvo kultury o ty peníze, psát ty projekty, psát ty programy. Lepší by asi bylo, aby jsme byli financováni třeba nějak rovnou. A v tuhle tu chvíli prostě tady to, ta nejistota toho, že vlastně ty peníze budou, tam je docela veliká, vlastně to se týká celého toho portálu. Takže to jenom, abyste věděli, že centrální index od léta bude, brzo se dozvíme, která z těch dvou firm vlastně nabídla, nebo která vyhrála. Je tady ještě databáze Anopress. Databáze Anopress v podstatě, já myslím, že vy tady máte z univerzity přístup, možná nějaký omezený, tam se dostanete k plným textům všech českých novin a časopisů. Anopress to dobře ví, že je takový jediný tady v tom a proto si diktuje podmínky, které jsou docela jako finančně takové pro nás neuskutečnitelné. V tuto chvíli nám vlastně nabízel
že si zakoupíme nějaké záznamy, pouze metadata, ale to znamená jenom vlastně záznamy o těch článcích za nějakých 20 let a chtěl za to skoro 4 miliony korun, s tím, že každý další rok bude chtít 450 tisíc a vlastně nenabídne nám za to ty plné texty, tak jak je má. Takže vlastně jsme tady od toho upustili a rozhodli jsme se, že v tuto chvíli prostě ten Anopres tam úplně nepotřebujeme tady za ty peníze, takže se řeší i takovéhle věci, kdyby se někdo ptal prostě, proč tam nejsou všechny plné texty všech článků českých, tak je to tady z toho důvodu, že prostě ta spolupráce je docela finančně náročná. No. Další věcí, která je důležitá, je meziknihovní výpůjční služba, která byla jakoby takovým lákadlem už od začátku pro ty knihovny. Přidejte se a bude fungovat meziknihovní výpůjční služba. V tuto chvíli zatím nefunguje, protože je to taky technicky náročné, docela hodně. Já tady pořád mluvím o těch náročných věcech, ale ono to tak opravdu je. Protože když si představíte už jenom třeba těch 30 zapojených knihoven, a teďka každá ta knihovna má úplně jiná pravidla pro to, jakým způsobem realizují meziknihovní výpůjční službu. Někdo za to chce peníze, někdo chce peníze za knížku, někdo chce peníze za balík, někdo vám udělá MVSku do 3 dnů, někdo do 3 týdnů, někdo vlastně vůbec třeba na to úplně jako radši dělá, že to nedělá. Někdo vám chce půjčit kníž, nechce půjčit knížku, kterou má zrovna někdo půjčenou, ale v knihovně je. Někdo vám nechce půjčit knížku, která je v rámci jednoho města. Tam je prostě tolik různých věcí, někdo za tu MVSku chce platit třeba přes platební bránu a ty knihovny tady v tom strašně těžko hledají společnou řeč. A my se snažíme to řešit. Úplně původní myšlenka byla, ta se mně i líbila, že vlastně ta meziknihovní výpůjční služba bude fungovat bez jakéhokoliv zapojení knihovny. To znamená, že já sedím doma, chci nějakou knihu, tak se přihlásím třeba účtem Moravské zemské knihovny do portálu, ta tu knihu nebá, nebo ji má půjčenou, ale já zjistím, že ji má 5 dalších knihoven, tak já si v klidu vyplním, pošlu to někam do knihovny jiné a třeba pěkně z Olomouce mi ta knížka přijde domů, aniž by tam ten knihovník jako zasahoval. To se samozřejmě knihovnám nelíbilo, protože to je velké riziko dávat knihu posílat poštou přímo čtenáři, aniž by ji jako drželi v ruce, vydali, prostě z mnoha takových důvodů. Takže tady o toho se upustilo, takže určitě to nebude fungovat tak, že prostě kniha přijde vám přímo domů a nebudete si muset chodit do knihovny, což si myslím by bylo pro uživatele jako docela fajn. A vždycky tam bude zapojená ta knihovna, ta žádající. To znamená, ano, já si to můžu objednat někde, ale ta knížka mi přijde do té knihovny, jejímž účtem jsem se hlásila. Takže ta meziknihovní výpůjční služba tuto chvíli to vypadá tak, že se dělají nějaké testování, nějakým způsobem se to bude začne programovat. Dělá to Národní technická knihovna a ta má na starost to, aby popsala, jak chce, aby ten systém vypadal. Takže se scházíme s těmi knihovnami, řeší to, každý k tomu má co říct. Až to Národní technická knihovna tohoto bude mít hotové, tak to zadá a někdo to bude programovat, protože na to bohužel nejsou zase odborníci, takže to bude nějaký externí dodavatel a mělo by to začít fungovat někdy, nevím, koncem tohoto roku, začátkem příštího, ale je to opravdu doprovázeno, je to takový humbuk kolem toho, vždycky, když se jako začne řešit meziknihovní výpůjční služba i teďka na konferenci ve Zlíně, tak prostě každá knihovna najednou vidí ta rizika nebo to, co by oni k tomu chtěli říct a prostě se to řeší, jak to teda bude v těch různých knihovnách a jak oni chudáci to budou dělat tam, když třeba mají těch MVSek hodně a vědí, že třeba tahle knihovna nechce. Jo, takže jenom, když si člověk nad tím zamyslí, tak to fakt není tak úplně jednoduchá věc tam tu MVSku mít, i když by to bylo asi úplně fajn. Tak. A tady už mám potom přímo vlastně slajdy, které jsem vám udělala. Už to nebude teoretické. Nemůžeme tady bohužel mít workshop, že byste si sedli k počítačům a mohli si to rovnou vyzkoušet. Když někteří z vás počítač mají, tak se tam klidně můžete podívat. Tady vidíte vlastně úvodní stránku. Dlouho se hledal ten slogan, nakonec bylo vybráno České knihovny na jednom místě a vidíte tam ten řádek vyhledávací, přes který se teda vyhledává. Protože to je Discovery systém, tak tam funguje našeptávač,
což je moc fajn, který taky v souborném katalogu v jednotné informační bráně nenajdete. A když tam něco začnete psát, napíšete tam třeba babička, tak vám to začne nabízet jak v tématech, tak v autorech, tak v názvech. Takže vlastně si podle toho můžete vybrat, jestli chcete knihu, která se jmenuje Babička, nebo knihu, kterou napsal Karel Babička a tak podobně. Takže ten našeptávač je perfektní, že tam funguje. Většina lidí vstupuje do toho portálu tady přes tu stránku, nekouká hned na pokročilé vyhledávání. Vedle té ikonky Hledej, tam je takový malý šedivý otazníček a tam jsou vlastně všechny operátory, které můžete využít pro to hledání. Od klasického hledání fráze v uvozovkách, přes proximitní operátory, které určují vzdálenost jednotlivých termínů od sebe. Je tam různá lematizace, nahrazování jednotlivých písmen nebo výrazu nějakými zástupnými znaky a tak podobně. A včera jsme to zase právě v tom Zlíně, že se k tomu vracím, to zkoušel docent Papík z Opavy a chválil to, že to vyhledávání funguje fakt dobře, že tam funguje, i když zadáte výraz do uvozovek a tak podobně. Takže myslím si, že prostě kdo chce a kdo umí vyhledávat, tak tam to, co potřebuje, najde. Je tam i pokročilé vyhledávání. Jinak ta první stránka je udělaná tak, že vy tam vidíte nějaké inspirační seznamy. Zase, kdyby někdo ze studentů KISKu chtěl s námi spolupracovat, nutně potřebujeme lidi, kteří nám budou dělat inspirační seznamy. My tam máme v tuhle chvíli asi 7 nebo 10. A ona to není vůbec složitá práce. Vy si vymyslíte nějaké téma, nebo nevím, loni byl oslava, byl Karel IV., byl Shakespeare, nevím, co bude v letošním roce. A prostě k tomu tématu, které máte, najdete 100 publikací, které jsou vlastně v centrálním portálu knihoven. Já jsem teďka dělala takový seznam inspirační s tématem Velikonoce, ale bohužel se nestihl ten seznam včas jakoby načíst, takže bude až příští rok. A dělala jsem teďka seznam, já nevím, třeba zdravá výživa. Že jsem prostě vybrala 150 knížek, které se týkají nějakým způsobem zdravé výživy od kuchařek, přes nějaké prostě diety a tak podobně, přes cvičení. A prostě, když někdo bude chtít, tak si potom v tom může hezky hledat. Kdyby vy jste zase někdo měl jako zájem, chtěli jste, napadl vás nějaký super inspirační seznam, tak se mi klidně ozvěte a určitě by se tam dala nějaká spolupráce, samozřejmě i s nějakou finanční odměnou s vámi domluvit, že byste nám tvořili inspirační seznamy. Jinak jsou tam inspirační seznamy i potom podle odborů, které se řídí konspektem, takže ty se vytváří de facto sami, ale tadyhle ty, které vidíte na té první stránce, jsou to seznamy, já nevím, Magnesia Litera, nebo seznamy knih, které se objevily ve filmu. Teďka budeme upravovat knížky pro děti, které jsou tam dané jakoby knihy pro děti, ale jsou tam knížky pro děti od 0 do 18 let, takže ten seznam musíme nějak rozstřídit. Takže tady na tom se hodně pracuje. Tak, to je prostě ta první stránka. Jinak pak nahoře v tom pravém rohu vidíte možnost toho přihlášení. Kdybyste se někdo chtěl přihlásit, tak tam jdete tady právě přes to. Tady znovu jsou teda inspirační seznamy, které vidíte. Jsou tady nějaké nejpůjčovanější knihy a tak podobně. Takže těch knížek je tam vždycky 150 a nějak random se tam prostě zobrazují. Pokaždé, když se přihlásíte, tak je tam nějaká jiná knížka, ale prostě ten počet je tam předem pevně daný. Není to nějak jako, že by se to pořád aktualizovalo. Tady je potom ukázka, jak vypadá ten plný záznam. Možná tady vidíte hned, nebo si určitě všimnete, jak pod tím názvem toho dokumentu je takové tlačítko, na ně napsáno to chci. Tady to bylo hodně kritizováno ze strany některých lidí s tím, že nám bylo vytýkáno, že to vypadá jak online obchod, že to je prostě e-shop. Jak kdybyste byli někde na Mallu nebo na Alze a tam prostě si klikli na to, co to chci. Když na to kliknete, tak se dostanete dolů do toho záznamu a tam už vlastně vidíte právě, v jakém stavu je ten dokument, který chcete, jestli je vypůjčený nebo jestli se dá půjčit. Ale podle právě uživatelského testování jsme zjistili, že to tlačítko naopak jako pro uživatele je docela fajn, takže tam pořád je takové výrazné. I když třeba hledáte ten online dokument, tak se na to kliknete. A mělo by právě být součástí i té meziknihovní výpůjční služby. Když potom ta knížka nebude k dispozici, tak si na to kliknete. Nevím, jestli se budeme jmenovat to chci nebo získej, protože Národní technická knihovna tomu začala říkat získej, té meziknihovní výpůjční službě.
ale prostě nějakým způsobem to tam bude. Takže je tady obálka knížky, my co máme, tak vlastně zobrazujeme obálky, jsou tam někdy i obsahy, jsou tam podobné knihy, které vidíte potom v pravém sloupci a v podstatě se tam můžete rozkliknout zase toho autora, dostat se do autory, dostat se do témat. Takže těch informací je tam opravdu, těch dat strašně moc. Tady je potom ta ukázka v podstatě nějaké notifikace, kde vidíte, když jste přihlášeni svým účtem, tak že si můžete půjčovat knížky nebo nemůžete. Když vás třeba knihovna zablokuje, že nemáte zaplacenou pokutu, tak najednou to tady vidíte v těch pokutách a v té knihovně už si nic nepůjčíte. Můžete se přihlásit účtem z jiné knihovny, samozřejmě to se jako nějakým způsobem nevylučuje, ale prostě vidíte tam přesně ty pokuty. Což je fajn, třeba zase z mojí praxe v Národní lékařské knihovně spousta uživatelů vrací ty knížky pozdě a ani nemají třeba úplně jako nějak, nebo mají přehled, ale nehledají si to, tak teďka to vidí ještě líp vlastně, když se přihlásí tím svým účtem. Když mají propojené účty, tak vidí, kolik dluží a můžou přijít dřív a nebude to stát tolik peněz. Tady je potom ukázka z toho, když máte právě propojené účty, jak to vypadá, když tady vidíte, že ten uživatel teda navštěvuje těch knihoven několik, tak třeba vidí, že Městské knihovně Kutná Hora má teda nějaké knížky vypůjčené. Vy si je samozřejmě pomocí toho portálu můžete i prodlužovat, můžete dělat ty rezervace, tak jak jsem říkala, prostě to, co dělá běžný uživatel. Takže je fajn to vidět na jednom místě, ty seznamy. Teďka jsem viděla jednoho uživatele, který opravdu hodně toho využívá v Praze, má účty asi v 5 knihovnách, ukazoval mi to, jak to vypadalo, měl to tam krásně všechno seřazené, ty knížky, mohl si to tam prodlužovat, takže si myslím, že to je fajn. Chce to, aby se připojilo víc knihoven, samozřejmě, bude to ještě lepší. Pak je tady strašně dobrá věc, na tu jsem vás neupozornila, je tam označená na hlavní stránce jako katalog, ale je to adresář knihoven všech, které mají siglu. Takže v tuto chvíli, kdybyste zase potřebovali vyhledat nějakou knihovnu, často studenti oslovují knihovny kvůli různým výzkumům, dotazníkům a tak podobně, tak určitě prostě běžte sem, protože je to tady zpracované teďka nejlíp, jak to v České republice vlastně, nebo můžete najít. Ten adresář a my na něm pořád pracujeme, aby fungoval víc to vyhledávání, aby tam bylo lepší. Takže vy si tam můžete vlastně vyhledávat knihovny. Je tam i mapka, ta se vám krásně přibližuje, takže když budete chtít oslovit knihovny v nějakém regionu, tak určitě si tam zvětšte tu mapku, běžte dál, dívejte se, jaké knihovny tam jsou. Když se dostanete záznam té knihovny každé, tak vidíte, pokud to teda knihovna o sobě prozradí, jakou mají výpůjční dobu, jejich stránky, odkaz prostě na nějaké další věci, na katalog, adresu, telefon a tak dále. Takže to je určitě užitečná věc, která tam je, je ten adresář. Tak, já jsem skončila trošinku dřív, já jsem to asi říkala kolegyni, že to byla ta hodina 10 a tak dále. Teďka úplně asi, jestli vás něco napadá, tak se klidně ptejte. Já budu ještě přemýšlet, co jsem vám neřekla. Nikdo nic? Já možná vás uslyším jako i tak, ale... Děkuji. Já jsem se chtěla zeptat, když je tam problém s tím systémem Lánius, jestli se to zkoušelo už nějak řešit, nějak s nimi jednat, jestli by to nešlo hromadně, nebo si to selhalo. Mm-hmm. Ano, zkoušelo. Bohužel to selhalo úplně, protože my bychom to nemohli řešit my jako Moravská zemská knihovna, ale muselo by se sloučit víc knihoven třeba dohromady. Slyšela jsem teďka takové hlasy v knihovně v Pelhřimově, že to budou jako bojkotovat, a že vlastně to, ale i tak, jako když se domluví 7 knihoven, tak další 8., 9. řeknou, ale my jako nechceme a tak, takže je to strašně složité. Ale ve chvíli, kdyby se fakt knihovny sloučily a vystupovaly jednotně, tak určitě by se s tou firmou Lánius dalo nějakým způsobem jako pracovat. No. Nebo kdyby se to řešilo z hlediska opravdu jako ministerstva kultury, dal se nějaký balík, tak a potom by se to vlastně platilo z toho všechno, tak by to šlo. No a v tuhle chvíli bohužel těch knihoven je hodně, a nejde to, no. Je to jednoduché řešení. Bohužel ne.
Tak už nikdo nic. Prezentaci ode mě dostanete. Kdyby vás cokoliv napadlo, kdybyste chtěli spolupracovat s Moravskou zemskou knihovnou, kdyby vás fakt napadlo něco, proč to tam nemáme, nebo proč to takhle nejde, chtěli jste dělat inspirační seznamy, chtěli jste se zapojit do programování, chtěli jste dělat nějakou, kdybyste chtěli psát diplomovou práci, bakalářskou nebo magisterskou, na nějaké téma centrální portál knihoven, tak se na mě prosím vás klidně obraťte, ráda vám to povedu a rádi jako fakt uvítáme i třeba nějaké testování portálu a tak podobně. Tak jo, tak moc vám děkuju, držím palce, ať vám dopadne dobře semestr a někdy na viděnou.